Společnost Adient je největším světovým výrobcem sedadel a komponentů pro automobily. V České republice provozujeme 6 závodů, v nichž dáváme práci více než 5000 lidí. Našim zaměstnancům poskytujeme nadstandardní úroveň péče a zajímavé benefity. Naše provozy jsou moderní, bezpečné a příjemné. Díky různorodosti nabízených pozic dokážeme najít to pravé místo pro každého. Odstartujte svou kariéru v mezinárodním prostředí společnosti Adient.